OK, takže dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa ze hry GTA 5. Máme tu dneska opět GTA 5 mody a dneska si ukážeme podle mě nejlepší mod, jaký jsem kdy do GTA 5 nainstaloval, a jedná se o Watch Dogs mod. Věcí, které v tomto modu můžete dělat, je opravdu požehnaně a dneska vím, že asi úplně všechny neukážou, nicméně si myslím, že se pokusím alespoň ty nejzajímavější a ty nejzábavnější ukázat. A ještě takový upozornění na začátek, že kdo jste kdy hrál Watch Dogs, tak vlastně tohle je skoro to samý, akorát je to v GTA 5. Tím pádem, lidičky, pojďme si dneska videjko užít a pokud vás bude bavit, tak tam určitě můžete dát like. Dobře lidi, takže hned se takhle na ten mod podíváme hned z začátku a vidíme, že můžeme pár věcí naším mobilem dělat. Tak a vlevo vidíme, že naše baterka v mobilu se dělí na tři části a vlastně my máme určitý jakoby části, který můžeme použít na určitou jakoby možnost. Tím pádem hned já tady vidím, tady máme, když zmačneme Ečko, dáme blok, tím pádem lidičky použiju hned svoji první možnost a dám takhle Ečko, on vytáhne Franklin mobil a tady to normálně reálně zablokuje. Takže máme tady tu ulici, která je zablokovaná a ty lidi s tím bohužel nemůžou nic dělat. Další funkce je ta, že když namíříme na semafor, zmačkneme Ečko, tak vlastně spustíme na všech semaforech zelenou a tím pádem ty auta se tady rozjedou a všichni na sebe začnou bourat, protože samozřejmě všichni mají zelenou. Tím pádem já doufám, že mě moc nesraze, hele, lidi. A nejlepší na tom je, že oni tady mají nové zábranu. Tím pádem já se tu zábranu teď pokusím takhle spustit zpátky. Tak naším telefonem, lidi, aha, ale a zase normálně si lidi můžou jezdit jak chtějí, až na to, že teda všude svítí zelená. Další funkci, kterou vlastně my tady můžeme dělat v tomhleto modu. Moment, já tady ještě zablokuju tady ty auta. Vychodáci nemohli nic dělat. Hele, paní, ale a paní nemůže nic dělat, ne? Sorry, paní, je mi líto, počkej, zablokuji tady. Tak, ale ještě to zablokujeme tady. Tak, dáme blok, super. Takže takhle máme šikmo jeden blok, paráda, tady máme docela takovou zácpu momentálně. A hádejte, co děláme tady, tak tady samozřejmě máme taky blok. Tím pádem, lidičky, dojdeme si sem, namíříme tady na tu blokaci a já koukám, lidi, ne, vlastně nezablokujeme, protože nám došla vlevo baterka a pozor, už nám nabila výborně. Tak dáme Ečko, vidíme, hele, tady to taky zablokujeme a máme tím pádem tady celou ulici zablokovanou, koukám, až tady na ten pás, který byl zablokován před chvílí. A vlastně já tady vidím, no vlevo si můžete všimnout, že nám došla baterka v telefonu. Tím pádem musíme počkat, než se nám ta baterka nabije, protože samozřejmě, že všechny ty funkce, které jsme si teď ukázali, nám vlastně sežerou jednu jakoby tu baterčičku, jo? Tím pádem musíme počkat, než se nám ten telefon nabije, což se stalo právě teď. A další funkce, který my tady vlastně můžeme dělat, je to, že můžeme tady třeba nechat explodovat tady ten koš a BOOM! Nebo to nebyl koš, každopádně to byl nějaký něco elektrického, nechali jsme to explodovat a tady chudáka pána to zabilo, ale nikdo si ničeho nevšiml. Lidičku, zkusíme tady ještě explodovat tady ten hydrant. 3, 2, 1, BOOM! Ty bláho, oh, oh, oh. Další funkce, kterou my tady v tomto modu můžeme dělat, je ta, já si to hned vyzkouším tady na tom, kde je to nějakým autě, ale tady nějaký auto si tady použijeme, že vlastně my můžeme označit nějaký autíčko a můžeme, hele, můžeme spustit alarm, odemknout ho, zamknout ho, jakoby udělat mu poruchu, accelerate, což znamená, že ho necháme se rozjet, anebo mu vlastně můžeme odpálit motor. Tím pádem, jo, až ho můžeme vlastně převzít kontrolu nad ním. Tím pádem, lidičky, já dám první, hele, dáme accelerate a on se normálně rozjede. Chudák, normálně pedály se pánovi se šlápnou až na zem, no paní respektive, a normálně nabourá do všeho, co vidí. Hele, zkusíme tady nějaký další auto, tady máme accelerate, tak to spustíme, já mu uhnu. Tak, ale lidi, a on se normálně bude muset rozjet, chudák, ani nechce, ale bohužel já ho ovládám, takže takhle to bohužel chodí. Tak momentík, lidi, za chvíli se ukážeme dále. Hele, tady doma, když tak můžeme tady u paní, která má v ruce telefon, tak vlastně my ji můžeme nechat vybouchnout, ale ona ten telefon momentálně teď schovala. Počkej, já musím jít někoho, kdo má telefon v ruce. Já zkusím ještě tady ovládat nějaký auto, takže já si tady určitě najdu, hele, počkej, já si najdu tady to auto. Tak výborně, dobrý den, pane, hele, můžeme dát burst engine, jo, schválně, vypuchne mu motor a pane, je milý to, pane, asi vám se něco stalo s motorem, asi vám bouchnul, co vy, pane, taky burst engine, no, ježíš, vám taky, máte stejnou poruchu jako pán vedle, ale a sanitka tady ne. Tak a co my tady vlastně provedeme sanitce? My vlastně můžeme dát remote control, což znamená, že můžeme začít jakoby ovládat, hele, tady máme Franklina a my vlastně můžeme jít kamkoliv, jo, ale vlastně jakoby to ovládáme my, ačkoliv vlastně řídí ten pán v té sanitce, jo. Tím pádem, hele, lidi, já přemýšlím, já ji asi nasměru takhle tudy, Erkem to skončím, hele, a pán se jenom je objevil tamhle, koukají, nechápou, co se děje. Tak, další věc, co s tou sanitkou můžeme dělat, je, že vlastně my můžeme trip alarm, což znamená vlastně, že můžeme spustit alarm. Tak, slyšíte to? Jo, troubí to, chudákovi se spustil alarm, nic nechápe, můžeme to locknout. Hele, teď jsme je zamkli. OK, a co teda teď se můžeme dále udělat? Pak je teda můžeme odemknout, což asi nemá cenu ukazovat, to asi pochopíte. A teda bornout, což znamená, že udělám nějakou poruchu, hele.
Tak a najednou ta motorka bude mít, teda motorka, ta sanitka bude mít poruchu a koukám, že jasně. Pán má poruchu, chce někam jet, ale nemůže, protože má poruchu a ke čemu je zamknutý. No tak tohle mi fakt líto lidi. Zkusíme mu hold. Ježi, už vypálil a odpálíme motor. A právě jsme je zabili. OK, dobře. Takže tady jsme způsobili trošičku menší nehodu tady a už to bouchá. OK. Tady jsme trošičku způsobili nehodu tady na té křižovatce. Tady všechno hoří. Jo, jsme zlí lidičky. 911, what's your emergency? Shooting. They're shooting. I don't know how many. Come quickly. Počkej moment, paní mi utekla, paní volá policajty, teď mi to došlo se hlášení a jasně lidi. A teď na mapě vidím tady, že tady to je okruh, kam vlastně ona zavolala policajty. A my odsud musíme vypadnout. Máme tady 10%, tedy 12, 13 dole a my vlastně musíme utéct, jinak vlastně dostaneme wanted level. Tím pádem já se pokusím rychle si naspawnovat nějaký auto, lidi, hele, naspawnujeme si rychle nějaký auto a musíme rychle zdrhnout. Musíme co nejrychleji zdrhnout, máme 50% k tomu, aby jsme zdrhli. Jinak za už se tam tohle lidi, se tam tady načítá nějakých 70%, už musíme zdrhnout z toho a výborně lidi. Zdrhli jsme z toho území a escape successful, no paráda. Tak tady něco odpalíme, BOOM, haha. A všechno děláme prosím pěkně s pomocí našeho telefonu. Jinak dále ještě upozorním, že vlastně tady nahoře jsou semafory, to jsme si ukazovali před chvílí. A my můžeme normálně Rkem, ještě můžeme tady kameru začít ovládat, takže tím pádem lidičky dáme si kameru a můžeme takhle se pohybovat kamerou. Tady koukáme lidi, tady nějaký pánové sedí, tady doma máme Franklina a tamhle máme přijíždějící nějaký vozidlo. Dobrý, hele lidi, tak já tak samozřejmě, že já tam dám zelenou, takže pane, můžete jet, máte zelenou, prosím. Pojedete, ale tady ten jede, hele, už se srazili, a je. Pane, vy můžete jet, tak správně, tak já vám asi pomůžu, takže já vám dám takhle accelerate, tak pane, můžete jet, prosím pěkně jeďte, tak mějte se hezky, tak nazdar. Tak, co máme dále? Dále tady máme lidičky. Ještě taková informace, že pak tady máme normálně jakoby náš set se zbraně máme trošku vylepšený, jo? Že máme takhle nám vypadá. A vlastně my když vezmeme do ruky nějakou zbraň, jo, třeba stun gun, a pozor pane, pardon, a na někoho namíříme, a třeba takhle jakoby zabijeme, tak možná tady někdo bude volat policajty a jakmile bude volat, tak nám se vlastně dostane hlášení, že on volá policajty a buď se stane to, že je fakt zavolá, anebo že mu můžeme odpálit ten telefon. Otucha, a tady někdo pozor, slyším. Tam je nahoře někdo volá policajtům, hele, že někdo viděl někoho se zbraní, hele, tady ten, takže já mu můžu odpálit takhle u ucha ten telefon. Tak a hopla, pane, a utek mi, sakra, zase zavolal policajty, já musím rychle zdrhnout lidi. Opět musím tady z toho kruhu zdrhnout, tak já tady asi doběhnu pěšky. 22%, tak to stíháme. Pane, opatrně, ježi, vy nemáte zelenou, pane, tady je pořád ta zábrana, počkej, tak já tady nějakou tu zábranu asi stáhnu dolů. A tady můžu v pohodě jezdit, tak výborně, escape successful. Tak jo lidi, já jsem se přesunul na novou křižovatku a ukážeme si teda další funkci tady z toho módu. Máme tady, jak jsem říkal, už ten weapon slot a máme tady normálně nůž, pak tady máme klasiku nějaký, jako prostě vypadá moje vybavení, teď jakoby zbraně, máme tady nějaký crowbar, což je páčidlo a pak tady koukám dále. Máme tady nějakou funkci, trip alarm on cars around. Tím pádem, když to dáme, lidi, hele, a teď právě on použil telefon a všichni kolem volají. A pozor, tady ten volá na policajty. Pozor, pane, stůjte, prosím. OK, sorry, budu vás muset zničit, je mi líto, volal jste policajty. A chtěl jsem tím říct, že vlastně jsem teď spustil vlastně alarm všech aut po okolí. Další věc, kterou můžeme dát, tady můžeme dát burst engine. Tím pádem já zavolám a všem tady vybouchne motor v mém okolí. Tím pádem ten hoří. Sanitka hoří, všichni kolem mém okolí hoří. Další věc, která je tady, tak je tady burnout cars around, což je, že necháme vybouchnout všechny auta kolem. OK, tak tady máme krásný ohňostroj z aut, všechno nám tady kolem sebe bouchá. To je velmi zajímavé. Oh wow, je to trošku nebezpečné. Tak další věc je tady accelerate car around. Tím pádem já tady můžu, jo, já vlastně bych měl tady všechny auta jakoby jim povolit, aby jakoby jezdili jako šílení. Tady, ano, správně. Máme tady první srážku. Wow, pane, kam letíte? What the fuck? To jsem ani nechtěl, aby se stalo. Pane, sorry, chudák. A pořád to funguje, ne? On pořád jede dovnitř, teda dopředu, aniž bych chtěl. Wow, tak to je mega. Tak další věc, kterou můžeme udělat, je tady vlastně už nic, jo. A potom lidi, potom já tady normálně dám, hele, dáme si tady lidičky noc, jo. Já si dám teď momentálně noc a ukážeme si další věc, kterou tady můžeme dělat. A tady ta vlastně funkce, kterou si teď ukážeme, je, že funguje vlastně až od nějakých 8 nebo od 9, prostě až když je jakoby šero nebo až když je tma. A vlastně jde o to, že je to blackout, jo lidi. Kdo nevíte, co je blackout, tak je to vlastně, že vypadne všude proud. Tím pádem lidi, ale já to vyzkouším.
Jo, počkej, od 9 do 3 to jde. Aha, tak moment, od 9 do 3, tak já ten čas ještě musím posunout. Tak, takhle, hele lidi, teď by to mělo fungovat, hele lidi. Takže musíme počkat, než se nám teda nabije telefon, protože na tady ten blackout potřebujeme 3 čárky a musí být od 9, tuším, že do 6 do rána. Prostě musí být tma, aby to mělo efekt, že jo. Blackout je nesmyslný, aby se dělal ve dne, protože samozřejmě nic tady nebude svítit, jo. Hele, počkáme si teda, než se nám nabije ta baterka. A výborně, lidi, máme nabito, lidi, dáme blackout. Sledujte, jo. 3, 2, 1 a všechno zhaslo a všude je tma. Wow. A ty lidi normálně neví, co se děje. Jo, tamhle vzadu i nápis Vinewood zhasnul, všechny tady ty mrakodrapy zhasly, já nevím, jestli něco vůbec vidíte. Já vám to na to video asi budu muset trošku zesílit, jakoby světlo, takový jas. Protože vlastně ono to funguje tak, že, hele lidi, já tady zkusím dát zelenou pomalu. Tak, a jdeme lidi, všichni na zelenou, všichni máme zelenou. A nemělo by tady nic fungovat a mělo by to trvat 40 vteřin, jo. A tím pádem ani vlastně semafory nefungují, jo, to je blbost, jasně, musíme počkat. A pozor, už nám nahodili všechno a už nám nahodili energii, výborně. Takže já tady můžu dát zelenou, tady je zelená, OK. Tady je červená, tak dáme zelenou. Jedeme, pánové, jedeme, všichni máte zelenou a ty mě nezeď. Oh, šéfe, šéfe, opatrně, prosím. A všichni jedou jako naprostý magoři, ale nikdo se tady naštěstí zatím nestřetl, což je zatím pozitivní věc. Pane, pozor, opatrně, ty drifty, jaký srazil. Pane, vy jste zvíře. Chválně, jestli jde vykolejit vlak, jo lidi, uvidíme, necháme se překvapit. Měl bych nechat i jakoby ovládat vlak, tak hele lidi, portujeme se takhle sem a uvidíme teda, jak to funguje. Když tak tady ten mod, který ještě k tomu používám navíc, tak se jmenuje Simple Trainer a vlastně díky tomu se jakoby portuju. Takže když tak, kdyby se ho chtěli, tak taky máte v popisku videjka. Tak hele lidi, já tady vyskočím na ten vlak, moment, a můžu používat i ten vlak, hele, teda používat, hele. Můžu ho zastavit lidi, počkej, pozor, já můžu zastavit vlak, cetáme to. Stop, jasně, já ho můžu zastavit, tak počkej lidi, zastavíme vlak a tohle to je lidi další způsob, jak zastavit vlak v GTA 5, jo, prostě pomocí módu Watch Dogs a my ho myslím si, že můžeme zase nechat jakoby jet. Erkem, go, jasně, tady go. OK, pane, můžete jet, dobře, dobře, zkontrolovali jsme vás a můžete jet. A můžu ho nechat vykolejit? Return, co to je? Jo, že ho zase zastavím. Jo, on jde dozadu a teď ho vykolejím. Počkej, ty jsi mi dal detrail, teď bych ho měl nechat vykolejit, týpek jede dozadu chudák a zase jde rovně, ne? Počkej, a on se možná vykolejí, moment, já ho nechám, hele, detrail, to je ono. Funguje to? Ono to, já si musím dopředu, že ono to jakoby nefunguje. Wow, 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 to jsem se nějak odpálil, opatrně, ty bláho, Franklin, seš, oh, on jede hrozně rychle, moment lidi, on jede hrozně rychle. Ty bláho, já ho nestíhám, on se asi. A tamhle asi vykolejil. OK, lidi, myslím, že jsem na to přišel. Jo, zatím je vidět jenom, že ten vlak prostě takhle se zastavil a je nějaký vykolejený. Nebo já si nemyslím, že bych viděl nějak vykolejený vlak, ale jel hrozně rychle, to jste mohli vidět. To bylo úplně šílený, jak rychle jel, ne? A myslím, že to je konec, jo. Já asi. To je asi konec, jo. Prostě jenom takhle vykolejil, jakoby. No a tady všechno už zhaslo. OK, asi můžu něco s ním dělat s tím vlakem? Asi ne, že když je vykolejený. To je asi všechno, co jsem s ním mohl dělat, jo. OK, co je tady explode? Jo, jo, necháme to explorovat, dobrý, dobrý lidi, takže na vlak to funguje, dobrá zpráva. A co třeba na helikoptéru, moment, moment. Jo a moment, já můžu teda, hele, teď se nacházím v helikoptéře, a co to je disrupt? Já že můžu asi nechat tu helikoptéru nějakým způsobem. Jo, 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 jasně, jasně, mayday, mayday, OK, tak a proč jsem to udělal s mojí helikoptérou vlastní? Já jsem blbej. Franklin, opatrně, takže vlastně helikopteru taky můžeme ovládat, koukám, nebo respektive, že ji můžeme nechat jakoby vybouchnout motor a tím pádem potom vlastně ona půjde k zemi, jo, dobrý, dobrý, OK, super, super, já si myslím, že jsme si teda ty základní věci ukázali, já teď přemýšlím, co si ještě můžeme tady v tom modu ukázat, moment, proč já to odemykám, když jsem si to mohl nechat jakoby odemknout normálně, že jo, takhle jsem to mohl nechat odemknout, že jo, a nastoupím, jasný, jasný, no, OK, nevadí, no, nevadí, to víte, starý dobrý Franklin, ten je zvyklý se do každého auta vkrádat, dobrý. Tak, ale tady blok, že jo, klasický, moment, já tady zablokuju teda tady, zablokuju takhle tady, tak, aby ty auta nemohly, ale dobrý den, pane, je mi líto, nikam neprojedete, mějte se hezky a nashledanou, ježiši, pardon, paní, pardon. Dobrý lidi, takže já si myslím, že jsme si ukázali ty nejzákladnější věci, pokud vás dnešní mod bavil, tak tam určitě můžete dát like, já za to budu strašně rád, můžete odebírat pro nová videa a já se těším příště, mějte se hezky a zatím, zdarec! Ohoho!